Čuste lidi, zdraví vás Kalis a jak jsem minule slíbil, tak dneska si ukážeme, jak udělat timelapse z fotek. Aby jsme docílili rychlého udělání timelapsu, tak si musíme nastavit pár věcí. Vidíte, že když tu dám nějaký snímek, tak automaticky má délku 5 sekund. Ale to my nechceme, to je moc. Takže my si tady jdeme do Options, Preferences a zvolíme si Editing, si tady změníme délku snímku. Když chceme, ať je to timelapse, tak tam dáme hodně krátkou dobu, což bude stačit si myslím nějakých 0,20 sekund, což bude 6 snímků. Žáme 0,25, tak to bude 7 snímků. Žáme 0,3, tak to bude 9. To by mohlo stačit, 9 snímků. Dáme Apply, OK. A označíme. Omlouvám se za lag, nevadí. A teďkom si to všechno označené přesuneme do časové osy. A teďkom buď to můžeme nechat takhle, že to bude vypadat tak, protože ještě k tomu nahrávám, takže já si dám preview auto. A pokud chceme tam udělat automatický klasický přechod u všech najednou, tak si klikneme na první snímek, stiskneme klávesu Shift, klikneme na poslední snímek, najdeme do rožku jedné té fotky a tak si můžeme udělat přechod. A to samé můžeme udělat i na druhé straně. Takže takhle jsme si udělali rychlý přechod u všech fotek. A máme rychlý timelapse několika fotek. A ještě bychom si mohli automatické nastavit, ať se nám automaticky prostě ta fotka přiblíží. Když to vidíme takhle, tak tahle je přes celé. Ale třeba tahle fotka má okraje. A pokud bychom chtěli dělat timelapse třeba z 50 fotek, tak by to trvalo hodně dlouho, takže my si najdeme zase do Options, Preferences, Editing a zde si nastavíme Automatically Crop Still Images at the Timeline. To nám vlastně automaticky přiblíží všechny ty snímky. Takže teď se podívejme, znovu přidám, znovu si tu udělám ten... Tady tohle, na tohle se musí dávat pozor. Nemusíte klikat ani na první, ani na poslední, ale stačí, když si tady dáte třeba tady jezdec a najedete na konec, tak vám to bude brát od začátku toho jezdce až po to, kdy kliknete. Takže takhle. Možná trošku delší. Tak když to přiblížím, tak a teď vidíte, že všechny ty snímky jsou přes celé. Tady ten předtím nebyl. Ale někdy to může dělat nepořádek, protože se vám může třeba uříznout nějaká část, kterou chcete, abyste viděli. Třeba tady nejde vidět celý ten nápis Call of Duty, tak si na to kliknu a posunu si tohle vlastně dolů. Musíte si dávat tady i pozor na ty okraje. Tak. A mám už tu celý nápis. Já si ho posunu trošku nahoru a jde vidět ten týpek. Tak. Například. A takhle máme udělaný rychlý timelapse. Já si to teďka rychle vyrendruju a potom vám to pustím. Tak máme vyrendrováno a můžeme se podívat. Takže dáme Open a podíváme se, co jsme stvořili. Pardon. Takhle. Musíme si to znova. A já si to dám takhle přes celé. Nevím, jestli to uvidíte. Jo, ještě jedna věc, teďka pozor. Ještě pozor, jak jsme dělali tady to přiblížení, tak si dávejte pozor, jak to upravujete, abyste to měli na začátku. Abyste ten jezdec měli na začátku. To znamená, že teďka se dívejte, co nám to udělalo. Nám to udělalo takovou menší animaci. Jak jdeme v tom čase, tak vidíte, že se to hýbe. Takže pokud uděláte tohle nechtěně, tak akorát smažete ten první snímek, kliknete na něj, dáte delete a tenhle přesunete na začátek. A tak už to máte prostě tak, jak jste to nastavili. To znamená, že kdybych to chtěl udělat někde jinde, třeba teda fotka ještě byla, nebyla přes celé, myslím, že ten dirt nebyl, takhle jo.
Takže kdybyste si to chtěli třeba trošku posunout, tak si dávejte pozor, dejte si to automaticky na začátek, nebo rovnou klikněte na ten snímek a přesuňte to vlastně dolů. Tak. A je hotovo. Takže tohle byl takový menší tutoriálek na timelapse z fotek. Pokud se vám tutoriál líbil, tak dejte like. Pokud se vám nelíbil, tak dejte taky like. Protože na tomhle tutoriálu jsem se celkem nadřel. Vzhledem k tomu s tím, že se mi to pořád padalo. Zrovna tenhle tutoriál, na který se díváte, byl natočený na třikrát. Je točený z tří částí poskladaný, takže tak nějak. A u dalšího tutoriálu se uvidíme.